Další Minecraftový video. Ve dvě v noci. Jsme ready? Můžu? Nazdar všichni, ale já se jmenuji Jarda Zkazil a dneska si ukážeme, jak se loví prase. Nejlepší způsob, jak se loví prase, je hezky z dálky, v klídku, kámo, lukem. Mám tady svůj luk, vyhlídnu si svoji oběť, prase tamhle v dálce, super, nemůže se mi nic stát, jsem daleko od toho a vystřelovalo! Takže hele, když lovíme prase, tak si vezmeme luk, vybereme si prase, který je v dálce pěkně hezky, zamíříme na něj, ale pozor, koukneme se za sebe, jestli tam náhodou nic něco není, protože nechtěli bychom, aby nás něco překvapilo. A potom, když máme jistotu, že za náma nic není, tak si zamíříme a přesně vystřelíme po prasu. Takže poslyšte, postup při likvidování prase je tak, vezmete si svůj luk, zamíříte na prase, ale pozor, předtím se pořádně rozlíněte kolem sebe, za sebe, nad sebe, do všech světových stran, doleva, doprava. A teprve, když jste si jistí, že kolem vás vůbec nikde nic není, tak zamíříte na to prase, počkáte si na to, Takže princip při lovu prasete je následující. Postavíte se vyvýšenou cestu z kamene, abyste měli rozhled, co se děje všude kolem, nahoře, dole, aby se vám nemohlo nic stát spod vás, kde jste dole. Kouknete se do všech stran, máte vyhlídku, je to super, máte svůj luk, zamíříte se na to prase a vystřelíte. Pokud jste si jistý, ano, a trefili jsme ho, ano, super, trefili jsme prase a teď musíte pro tom praseti. Pojď se mnou, jsi dobrý, běžíš? Tak, pojď, běžíte za tím prasetem, nesmíte ho nechat utíct. Kamkoliv půjde, pronástrojte ho, ať spadne kamkoliv. To prase nesmí do... Oh,